kdy až na 3. natáčení mi řekl kameraman, že my jsme potřebovali aj zvukára a jsem říkal, ta kamera má mikrofon, na co potřebujeme zvukáře. Totální analfabet, amatér. Ja. Dobre, v tomto momente si už teda aj volal po nejakej profesionálnej pomoci, že chlapi, prosím vás, zožente nejakého fakt dobrého strihača a všetko, že stále si to išiel... Ne, dělal jsem to já s Dominikem, který nikdy žádný film netočil, s Martinem Dlugolenským, který u něj doma v pokojíku jsme to stříhali. Oni to budou neradi slyšet, ale nemám žádný filmový vzdělání, tak vlastně pro mě nejsou žádný hranice. Ty, co to mají vystudovaný, tak říkají, to se tak nerobí a tohle taky při prvním filmu vůbec nechtěli psát, že jsem režisér, říkali, co všechno jsem udělal špatně. Při Honzovi Kolerovi, když jsem tam dal písničku Marka Stracenýho, tak říkali, typický učebnicový příklad, jak se nedělají filmy. Ale já neznám žádný příklad, já to dělám tak, jak to vidím. Takže v momentě, kdy jsem získal cenu světových kritiků, tak mě přestali zajímat recenze, jestli mám vzdělání a že se to takhle nedělá a dělá a ten film má, a nevím, 82% na ČSFD, vidělo ho víc než 1 milion lidí, což je na dokument extrémní číslo a má tyhle ceny. Není to důvod ke chlubení, ale je to důvod k tomu, že ti to ukazuje nějakou cestu, že když asi tolika lidem se to líbí, dávají tomu takový hodnocení, když dojedeš do Liberce, vyhraješ s tím cenu, samozřejmě celý náš tým, pak dojedeš do Milána, vyhraješ 2 ceny, tak asi jsi to udělal dobře. Počúvate Fan Rádio v podcastoch. Počúvate Fan Rádio, nedeľnú talk show. V tejto chvíli oproti mne sedí môj dnešný hosť a budeme sa rozprávať o filme Martin Škrtel alebo Martin buď alebo, no vlastne sa asi dozviem, ako sa to správne a oficiálne volá. Oproti mne sedí režisér filmu Petr Větrovský. Dobře jsem to řek? Dobře jsi to řek a zdravím všechny posluchače vašeho rádia a musím říct, že umíš krásně ř. Ř? No, moc tak jako keď sa voláš Peter Novák, tak ti nič neostáva, vieš, lebo máš také československé korene. Všetky tie rozprávky podstatné v mojho detstva boli v češtine, tak... No, ale moc jako Slováku neumí takhle hře. Fakt jo. Řekni Řeřicha. Řeřicha. Super. No a počkaj, ty povedz teraz, že Čučorietka. Čučorietka. No. Akože ja si myslím, že hovorím veľmi dobre po slovensky, no Čecha, lebo sú tam také ešte medzery. Áno, samozrejme. Ale ešte dobehneš to, lebo teraz točíš tých Slovákov rôznych, takže... Áno, akože ja som sa poučil, lebo naučil s Attilom Végom. No tak počkej, tak tam si sa veľa slovenčiny nenaučil. Áno, aj maďarčinu, češtinu. Ja by som to dokonca volal, že to je taký južný jazyk, ani maďarčinu by som to veľmi nevolal. A pečiatku na to dal teraz Martin Škrtel. No, v každom prípade ideme sa rozprávať o tom novom filme, ktorý si natočil. Ja som teraz už tak brblal, že aký je presný názov toho filmu? Martin Škrtel, buď alebo. Buď alebo. A to je hneď teda prvá otázka a potom sa vrhnem na teba ako na osobu a na samotnú prípravu natáčanie toho filmu, že prečo buď alebo? No, protože jsem tak nějak vypozoroval, ještě tím, jak jsem s ním měl možnost strávit hodně času, 1,5 roku vlastně, asi to tak bylo, že on je opravdu člověk 2 tváří, že Martin je fakt jako buď alebo, tam i v jakýkoliv komunikaci, i mimo nějakou komfortní zónu, i v komfortní zóně, tam jako není nic moc mezi, prostě to je buď alebo a proto, když jsme se bavili o názvu, tak tohle nám přišlo, vlastně to byl asi i Martinův nápad, protože já jsem mu řekl, jak ho jako člověka vidím a on tomu dal slovenský slovní spojení, protože v Čechách by to bylo buď a nebo a myslím si, že je to trefný. Ja musím za seba povedať, že som taký fanúšik, nefanúšik futbalu, že rád vidím nejaký dobrý zápas, ale zase keď aj nejaký vynechám, tak svet sa pre mňa nerúca. A Martina Škrtela som asi podobne vnímal ako väčšina, že keď hral ako buď kapitán slovenskej reprezentácie, ale predovšetkým ako stoper Liverpoolu, taký ten vyholený chalan na ihrisku, tak som si vždy hovoril, že čo je toto za zviera. A potom, keď som ho mal párkrát možnosť stretnúť v súkromí, mi podal ruku jeden veľmi taký až slušný, plachý človek, naozaj veľmi dobrý pocit som z neho mal, takže naozaj ten názov perfektne sedí buď alebo. Ale ty si nakrútil viacero filmov o osobnostiach športu, takže poď k tomu, že čo ťa motivovalo, aby si natočil film Jan Koller alebo Attil Vég a teraz Martin Škrtel? Vlastně jako když bych začal tím,
proč jsem to začal dělat. Tak já jako malej jsem se narodil 15. srpna úplně vlastně jako dítě a šel jsem v září do školy, to znamená... Srpna to je v septembri, hej? Ne, to je august. August, čiže augustový, čiže bolo si taky Vidíš, já můj slovenský líp než ty český. No dobré. Tak a takže já jsem vlastně všude byl nejmladší, takže když byli některý kluci narozený v januári a ještě šli o rok díl, tak byli o rok a půl regulérně starší, což potom jakoby, jestli je ti 7 nebo 8,5 a pak v pubertě, jestli je ti 12 nebo 13,5, tak je velký rozdíl. Takže jsem dostával všude bídu od první třídy a vždycky jsem byl utlačovaný, šikanovaný a vlastně jediný, kdo mě bránil, byla moje máma, která prostě teda čas od času došla do školy a i když třeba, jako jsem vždycky říkal, nechoď tam, tak stejně tam šla a chápu ji, abych tam šel taky, protože tehdy si myslím, že ještě ty učitelky to moc neřešily, možná se to dneska změnilo, co se děje o těch přestávkách a já jsem hledal jako ve svých snech příběh, kde ale nejsem ta sračka, kde budu jako ten hrdina, kde jako jednou budu dobrý a jednou prostě vy mi křivdíte, já nejsem tak špatný, jak si myslíte a vy se teď se mnou nekamarádíte, ale já jsem vám nic neudělal. A takovýhle trápení různý probíhaly. Musím říct, že to podle mě absolutně nejvíc tohle sformovalo můj charakter a jednou jsem si přečetl životopis Sylvestra Stallona, který byl totální sračka, když už jsem teda použil tohle slovo, protože naučil se asi v 10 mluvit, tím jako kleštěma vytahovali při porodu, tak mu skřípli nějaký nervy v puse, vyhazovali ho ze všech škol, nevlastní táta ho byl, který jako žil s jeho mámou, protože nějak byli rodiče rozvedený a byl to totální outsider a taky celý život vždycky v koutě snil, že bude hrdina a když byl v tom koutě, tak si psal příběhy, takhle vzniknul Rocky, takhle vzniknul Cliffhanger, takhle vzniknul Demolition Man a mě hrozně ten člověk inspiroval. Já jsem teda strašně toužil se s ním sejít, to se mi i povedlo, ale to je jiný příběh, ten se nebudu do toho zatahovat. No a tak se ve mně vyformovaly hrozný ambice, které mě chvílema i ničily, že jsem prostě ani nechtěl spát a furt jsem chtěl pracovat a přemýšlel jsem, co všechno budu dělat. Měl jsem sen, že budu fotbalista, na to jsem neměl talent a navíc jsem astmatik, tak prostě shrnu to, že jsem nebyl tak dobrý, přestože jsem jako trénoval, jak jsem mohl, tak asi i kdybych nebyl astmatik, bych stejně fotbalista nebyl, aby to nevypadalo, že se zanemockovávám, ale řekl jsem si, že to dokážu jinak, chtěl jsem být trenér, dělal jsem si všechny možné licence, z okresu jsem se dostal až do ligového dorostu, pozici asistenta a nakonec jsem se stal marketingovým ředitelem klubu první FK Příbram v první české lize, pak jsem byl ředitel klubu a pak jsem byl nejmladší generální ředitel v Evropě. A 10 let jsem byl ve vrcholném managementu, pak jsem přeskočil na kulturu, no a pak vlastně teda jsme dělali koncerty a tak, začalo to vlastně Karlem Gottem, kterýmu jsem jednou zavolal, on mi zavolal zpátky a přijel udělat koncert a vlastně byl prvním koncertem naší agentury, což jsem dělal se slečnou, která byla na stáži vlastně tam, kde jsem pracoval, stala se mojí ženou, mám s ní 2 děti, je to moje manželka Jitka, to je zase jiný příběh a udělal se koncert Karla Gotta, který nám věřil, agentura se rozjela, bum, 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 ale furt mě to táhlo k těm sportovním jako příběhům, takže vlastně vznikly večery Noc s legendou, kdy přijede superstar a vypráví svůj příběh, takže takhle byl Mike Tyson, Tyson Fury, Jaromír Jágr, Rytmus, Attila Vek, Jan Koller a další. A jednou jsem měl za Attilou Vegem, kterýho jsem mimo jiný pozval jako hosta Mikea Tysona, aby mi to promoval a chtěl jsem pak z něj udělat oficiálního velkého hosta Tysona Furyho a jel jsem za ním točit medailonek. A přijel jsem do Gabčíkova, tam jsem viděl tu rodinu, maminku, ta udělala výborný burstguláš, nebo co to bylo, klobásy fantastický, maďarský a Attila vyprávěl. A najednou jsem viděl člověka, který je úplně jiný než většina bojovníků, že prostě není to vyholený, vytetovaný vyhazovat z diskotéky, čímž neházím všechny do jednoho pytle, ale dřív názor na bojovníky byl takovejhle, většinovej ne třeba můj, ale společnosti jo, a že je to hodnej plišovej medvídek, který miluje svoji rodinu, svoji manželku a pak se jako promění v to zvíře, tak mi to přišlo tak zajímavý, že když jsme jeli natáčet další část toho medailonku za ním do Trnavy, kde už bydlel se svojí ženou Natálí, tak jsem mu volal po cestě v autě a říkám, už někdy někdo chtěl o tobě, nebo natočit film a on, nie, bráško, já bych to naozaj veľa chcel. Tak já jsem říkal, já to natočím. A v návalu nějaký euforie jsem se rozhodl, že o něm natočím film, kdy až na 3. natáčení mi řekl kameraman, že my jsme potřebovali aj zvukára a jsem říkal, ta kamera má mikrofon, na co potřebujeme zvukaře. Totální analfabet, amatér, já. A moje představa byla, že to zvládnem, pronajmeme jedno kino, tam si to pustíme,
On zatleská, zabrečí, jeho rodina taky. Já zase si odškrtnu, že jsem něco dokázal, dám pár drinků a udělám nějaký storíčka na Instagram a vybavený, vymalovaný. No ale ono se to nějak rozvinulo a pamatuju si, jak jsme to dostřihávali, totální extrém, prostě strašný stres a já jsem chtěl, aby to končilo, že se mu narodí syn a ona ho přenášela, jeho žena, takže, nebo nějak prostě to bylo díl, takže já jsem furt volal a říkám, proč už se nenarodí? Lebo se tam naozaj cítí komfortně, Peťko, takže všude billboardy a my jsme to neměli hotový, my jsme to dodělali 2 dny před tou premiérou, takže já do Prahy, viděl jsem billboardy, protože to šlo i v Čechách, bylo mi na zvracení, regulérně mě bolelo břicho. Dobrá, v tomto momente si už teda aj volal po nejakej profesionálnej pomoci, že chlapi, prosím vás, zožente nejakého fakt dobrého strihača a všetko, že stále si to išel? Ne, dělal jsem to já s Dominikem, který nikdy žádný film netočil, s Martinem Dlugolenským, který u něj doma v pokojíku jsme to střihali a já jsem předstřihával tu přípravu doma v posteli, kdy jsem jenom ležel na zádech, měl jsem na břiše MacBook a pak mi píchali injekce do krků, protože jsem se ho tak zablokoval a jediný vlastně jakoby opravdu hodně velký odborník byl náš zvukař Viktor Krivosudský, který vždycky jako se to snažil nějak uklidnit. A už tehdy mi říkal, abych dělal filmy, protože tím, že nejsem zatížený, já říkám zatížený, ale oni to budou neradi slyšet, ale nemám žádný filmový vzdělání, tak vlastně pro mě nejsou žádný hranice. Ty, co to mají vystudovaný, tak říkají, to se tak nerobí a tohle taky při prvním filmu vůbec nechtěli psát, že jsem režisér, říkali, co všechno jsem udělal špatně. Při Honzovi Kollerovi, když jsem tam dal písničku Marka Stracenýho, tak říkali, typický učebnicový příklad, jak se nedělají filmy. Ale já neznám žádný příklad, já to dělám tak, jak to vidím. Nicméně zkrátím to, dopadlo to, bylo to první víkend na Slovensku nejhranější film, porazilo to světový filmy z Hollywoodu, na Netflixu na 6 týdnů taky první a já jsem si to odškrt a řekl jsem, že už nikdy v životě nic netočím. Ale zrazu si natočil film o Janovi Kollerovi. To bylo s akým časovým odstupem? Vlastně Attila šel těsně před koronou, 20. ledna 2020 byla podle mě premiéra, nebo 26 a šel třeba 1,5-2 měsíce v kinech a začala korona. A já jsem si říkal, že už nikdy nic nenatočím, že prostě tohle byl jeden z největších pracovních stresů v mém životě a říkal jsem, že už to nikdy nechci opakovat, že si myslím, že na to vlastně nemám, že to bylo štěstí začátečníka, štěstí toho příběhu, byť teda, když se mi všichni smáli, že do Attily investují peníze, když ho porazil Cvajker tady v Bratislavě, tak říkali, že jsem blázen a pak porazil Vémolu, tak zase říkali, no ty jsi měl štěstí, kdyby neporazil Vémolu, no ale tak kdyby bylo, nechci říct co cukr, tak si něco děláme do kafe, ale zase jsem mu věřil a investoval v době, kdy byl dole, takže někdy ti pán Bůh štěstí, každý ať si to nazve, jak chce, vrátí podle mě to, že jsi to nevzdal. A já jsem to ale bral, takže vlastně na to nemám a že jsem se podíval do nějakého světa, na který nemám vystudovaný, kde prostě jsem fakt náhodou a to, že to udělal úspěch, tak jsem vydechnul, protože jsem celou dobu cítil tlak, že jediný, kdo to může zkazit, jsem já, že on zabil Vémolu, předtím prohrál, takže roky, to jsem mu i říkal v šatně, když tam brečeli nad prohrou, nebo on Cvajker, tak jsem říkal, ne, ty budeš jak Rocky Balboa a tak, takže mě se splnil ten sen. Narodilo se dítě, on spokojený s filmem, veřejnost spokojená, všichni spokojení, kromě těch recenzistů většinou a těch odborníků, tak jsem řekl, s tím končím a jdu zase dělat svoje zpátky. Jenže přišla korona, a vlastně tím, že já jsem nezažil v dospělosti komunistický režim, ale jenom jako dítě a to chvilku, tak jsem poprvé v životě zažil, že mi zakázali pracovat. Jsem vlastně nesměl chodit do práce, což je pro workoholika těžký, takže jsem jako seděl doma, hrál jsem PlayStation a říkal jsem, hele, tak co já budu dělat, už jsem měl puchejře na palcích, tak jsem říkal manželce, já musím mít něco natočit, protože na to je výjimka. Tak jsem vlastně obeslal pár lidí v Čechách, který jsem si říkal, že jejich příběh by za to stál. Napsal jsem jim na Instagram, s některýma jsem se sešel. No a nejlepší reakce byla od Honzy Kollera suverénně. Ale ten doufám, že už viděl předtím aspoň film Attila, hej? Podal mi ruku po 5hodinové schůzce v hotelu Alcron, kde jsme si museli koupit pokoj, aby nás do něj pustili. Jinak si nesměl jít vlastně tehdy ani do restaurace, do kavárny, do hotelový, takže jsem šel, koupil jsem pokoj pro mě a pro Kollera. A samozřejmě na ten pokoj jsme teda nedošli a došel jsem teda do kavárny, kde jsme si o tom asi 4 nebo 5 hodin povídali a on mi podal ruku na to, že do toho jde, ale pak si večer pustil film Attila, snad se uklidnil, že
Že nejak to môže dopadnúť. Že nepodal ruku na něco strašně špatného, takže... Dobre, ale teraz tým, že si vedel, že čo všetko sa dialo pri tom filme Attila, že toto už asi nechceš zažiť, alebo že toto fungovalo, toto naopak bolo úplne akože od veci, takže si, dajme tomu, na ten film už robil aspoň nejaký storyboard, scenár a takže prípravu, že vyhol si sa nejakým chybám, keď si hovoril, že ste tam pomaly išli bez mikrofónu točiť, že už si vedel, že čo ťa potom čaká v strižni, že keď si to zle natočíš, tak potom máš peklo. No, vyhnul jsem se chybám technickým, myslím si, že Attila byl třeba jedna z mála chyb toho filmu byla, že byl o 10 minut delší, protože tím, jak se to fakt dostřihávalo 48 hodin před premiérou, tak jsem neměl ten odstup. Tady jsem to mohl sestřihat, týden se na to nepodívat, pak se na to podíváš, to je, když umyješ auto. Jo, necháš ho hodinu stát a pak přijdeš a vidíš, kde jsi ho neumyl. Takže tam jsem, jako tohle jsem odstranil. Myslím si, že technicky je to lepší, a myslím, že jsou tam lepší hudby a tak, ale jako pro spoustu lidí Honza Koller třeba nepřekonal to Attilu, protože mělo to své kouzlo, že to bylo takový jakoby ve spartanských podmínkách, tady samozřejmě rozpočet na film Kollera byl i větší, ale Honza Koller mě vlastně přesvědčil, každý film mi dal něco, že to mám dělat, protože mi volali z filmového festivalu sportovních filmů v Liberci a řekli, abych tam ten film přihlásil a mě se moc nechtělo a mě furt přemlouvali, my jsme tam vyhráli cenu, tam byli zástupci největšího festivalu sportovních filmů na světě v Itálii, ty nás nominovali a my jsme vyhráli 2 světové ceny na tomhle světovém festivalu v Miláně a jedna z nich byla cena pro mě, cena světových kritiků. Takže v momentě, kdy jsem získal cenu světových kritiků, tak mě přestali zajímat recenze, jestli mám vzdělání a že se to takhle nedělá a dělá a ten film má, a nevím, 82% na ČSFD, vidělo ho víc než 1 milion lidí, což je na dokument extrémní číslo a má tyhle ceny. Není to důvod ke chlubení, ale je to důvod k tomu, že ti to ukazuje nějakou cestu, že když asi tolika lidem se to líbí, dávají tomu takový hodnocení, když dojedeš do Liberce, vyhraješ s tím cenu, samozřejmě celý náš tým, pak dojedeš do Milána, vyhraješ 2 ceny, tak asi jsi to udělal dobře. Nejen já, ale samozřejmě celý tým, ale tady mluvím o sobě, protože jsem tu já, ale myslím to kolektivně, tak jsem si řekl, tak jo, já to budu dělat a budu točit. A šel jsem do dalších. Poďme teda na to, že koho to prvého napadlo, že právě točiť o Martinovi Škrtelovi? Napadlo to mě, protože když jsem točil film Honzy Kollera, tak tam je taková pasáž, jestli jsi ho viděl, nebo jsi viděl Attilu, nebo i Honzu? Viděl jsem Attilu. No tak Honza už nepůsobí jako studentský film, ale nicméně vlastně Honza Koller ukončí reprezentační kariéru a oni ho přemluví, ať pak udělá comeback. A on se vrátí v utkání na těhelném poli proti slovenskému národnímu mužstvu a střídají ho potupně pro něj. On to tak cítil asi v 61. minutě. Ten komentátor Jaromír Bosák, taková česká komentátorská fotbalová legenda, tam říká, že si ťukli teď pěst má duo Ďurica Škrtel a že Honzu Kollera úplně vymazali a Honza Koller říká v tom filmu, že vlastně vždycky to byly extrémně tvrdý souboje s těma stoperama, zejména se Škrtelem a že si nandali a nadávali si, ale že to bylo jako vyrovnaný a že viděl, že na něj najednou nemá. Takže okamžitě to ukončil v repre, odjel z toho srazu a že měl sebekritiku, že si řekl, co já, starý blázen dědek, tady vůbec ještě dělám. A už nešel hrát ani proti San Marinu, což bylo druhý utkání v rámci toho reprezentačního srazu. Takže já jsem z toho pocítil, že vlastně Škrtel ukončil Kollerovi kariéru. Takže jsem začal nahánět Martina Škrtela, který byl v tu dobu v Turecku zraněný, tam to nějak ukončoval a sešli jsme se nakonec po dlouhý anabázi celkem v Trnavě, když tady podepsal angažmá, jsem ho točil na tribuně, jako dneska to vidím a on tam mluvil o Honzovi, já jsem mu pak říkala, a co vy byste nechtěl třeba film? No, jakože měl jsem jednu nabídku, ale nepřišlo mi to takový jako seriózní, bylo to narychlo. A já, tak kdybyste měl zájem, tak dejte vidět. A on, ne, kdyby vy jste měl zájem, tak dejte vidět s váma, abych do toho šel. Já jsem viděl Attilu Vega a plakal jsem mu to, mě to strašně líbilo. Takže já jsem dojel domů a zavolal jsem mu, přijel jsem znova do Trnavy, no a pak jsme podepsali smlouvu a začalo se na tom pracovat. Začalo sa na tom pracovať, ja som teda schválne si nechal trošku taký, že odstup a teraz pôjdem asi do kina, myslím, že pozajtra si pozrieť film a ty už máš za sebou aj premiéry, aj teda cítil si reakcie ľudí a hlavne už asi to bol opäť film, kde si mal čas si to zostrihať, znova pozrieť. Videl som trailer, videl som zo pár takých tých predfilmových zostrihov a musím povedať, že
to už teda na mňa vôbec nepôsobilo ako nejaký film, ktorý už by mal nejaké formálne chyby, ale čo som si všimol, že tam bolo strašne veľa lokácií, že tam bol ten liverpoolský zápas s Manchesterom, tak poďme na to, že ako si sa na toto pripravoval, kde všade ste boli, videl som tam dokonca aj obrovské futbalové mená, ktoré sa toho zúčastnili, toho natáčania, a ako to celé prebiehalo? No vlastně jsem se moc nepřipravoval, jo, že ono to jako zní lajdácky, ale v tom dokumentu je to tak, že se to mění za pohybu, protože vlastně ty lidi, který točíš, nejsou herci a mají své životy a není to, že jim dáš pracovní smlouvu a teď musí tady 24 natáčecích dní někde bejt. Ty seš rád, že to vůbec udělají, zejména ty, který mluví o tom, který ho natáčíš, takže to se několikrát měnilo, rušilo ten Liverpool, to zařizoval Martin a vlastně jsem se moc jako nepřipravoval, ani jsem si nečet nic o Martinovi, protože jako žádný velký elaborát, protože Martin ještě nemá ani knížku svojí nebo má, co o něm někdo napsal, není to jeho autobiografie takže jsem měl štěstí, že jsem jako trošku znal jeho kariéru, protože si myslím, že mám docela přehled ve fotbale a zase jsem to dělal pocitově, no, jakože bude to znít fakt zvláštně, ale já to extrémně dělám pocitově ty věci a Je to zvláštne, protože by som tak čakal, že OK, tak už teda... Jakože nemám ani otázky připravený, když jedu točit mámu třeba, jeho. Prostě tam přijedu a nejdřív jsem dostal koláč a jahody, protože jeho maminka je extrémně pohostinný člověk a je to tak, já mám svoji talk show v televizi a vlastně i tam jako kolikrát se diví, jestli to moc nepřipravu, ale mně připadá, že pak je to přirozený. Že sa pýtaš práve to, čo ťa v tej chvíli zaujíma, hej? Tak. Čo z toho vyhodne. Vlastně jedinej, na koho jsem, abych nekecal, se připravoval, byli ty zahraniční. Jo, protože tam jako jdeš točit Stevena Gerrarda, což je totální fotbalová superstar, to je Messi, Ronaldo a pak jsou už tyhle Ačka, Gerrard, Ibrahimovič, Beckham, Sergio Ramos a tak tam jsem si to jako připravil. Ale teraz ešte vráťme sa k Martinovi samotnému. On pochádza z Roztočna, kde s futbalom začal, dostal sa z tohto dedinského prostredia do toho absolútne top Ačkového prostredia svetového futbalu. A minulé, keď som ho stretol, tak sa pýtam, ako sa máš, ako tvoj chrbát, nohy. A on teda znova hráva futbal a opäť v Roztočne, čo mi príde skvelé. No, je to vlastně fantastický, že to prostě slíbil a že to dodržel, tak jak slíbil, že bude hrát jednou za Trnavu, tak slíbil, že bude hrát za Roztočno a myslím si, že tam je velkou atrakcí a jenom to svědčí o jeho charakteru, který, kdo uvidí ten film, tak bude podle mě muset uznat, že ten charakter je obrovský a já ho hrozně obdivuju za to, jak se otevřel, protože jak si sám ty říkal, že je takovej spíš stydlivej, tak on tam sám vypráví v tom filmu, že vždycky byl takovej uťahnutější, říká myslím slovensky, a je na něm hrozně vidět, že to pro něj nebylo ze začátku komfortní se úplně otevřít, aby nemluvil ve frázích, že tak, jak ty fotbalisti mluví, ale on nakonec otevřel úplně všechno. Všech prakticky témat a rodiny, on nikdy nedělal rozhovory o soukromí a dozví se tam, že se chtěli rozvést třeba i s manželkou, dozví se tam o tom, jak zatížil jeho rodinu těžký osud postiženého staršího bráchy, kterýho Martin má, a to se mi na něm líbí, že on do toho šel úplně naplno, že to není sestřih nejlepších gólů a hlavičků a skluzů a hlaviček Martina Škrtela, ale to je fakt příběh člověka, který ti i v závěru řekne, že není na sebe pyšnej za některé věci, které udělal, že s tím umí žít, že vždycky se rozhodoval buď alebo a že to přináší i negativa. Takže tak to má být. Ty, když jdeš o sobě dělat příběh, tak bys podle mě se neměl jenom chválit, ale měl bys být připravený na to, že prostě třeba se k něčemu přiznáš, nebo že prostě ze sebe vyndáš to, co v tobě je, a on to udělal. Takže v tom si myslím, že je ten film hrozně cenej. Čiže máš pocit, že je to pre neho také, keď sa už do toho dal, tak už potom si nedával stopku, že, lebo ako si spomínal to súkromie, veľa ľudí si to extrémne chráni a teda v prípade Martina Škrtela to bolo také až že známe, že on teda žiadna otázka nemá smerovať na jeho súkromie, ani nikto nevedel, že ako on vlastne žije, a zrazu je to úplne transparentné v tom filme nejak vidieť, tak že zrazu ti dal voľnú ruku, takže rob si čo chceš, a ja už som povedal a raz áno, tak idem do toho, hej? Ano, to bylo strašně zajímavý, protože on třeba řekl, že chce film vidět až na konci, že nechce nic vidět. Počkaj, čiže on vôbec mluvíš o té voľnej ruce, no. Aha, lebo tam smerovala ďalšia otázka, že či teda chcel vidieť, že ukáž, čo máš, aký som bol, že? Ne, já jsem mu ukázal akorát ten teaser, to mi napsal, že má zimomirávky, že je to super, Peťko, a pak vlastně jsem to měl hotový
akorát nebyla zvuková postprodukce, nebylo to nabarvený, tak jsme vzali MacBook s Lízou, což je naše kameramanka, která poprvé v životě střihala. Je to holka z Běloruska, taky s obrovským charakterem, a je to podle mě další obrovský příběh, která vlastně nikdy nic nestřihala filmovýho a nastřihala to podle mě jakože jak pán, takže já miluju tyhle příběhy a mám vlastně i takový štáb, včetně jejího muže Robina. Ale k tomu tématu, takže jsem vzal prostě velký počítač s velkým monitorem, do Trenčína s Lízou jsme dojeli a tam jsme ho dali v haciendě Martina Škrtela v obýváku na stolek a zapli jsme to a Martin se koukal, no a ten film má 1:37, protože všichni víme, že jeho číslo je 37, nakonec skončil v 37 letech a se střídáním v 37. minutě, takže to věřím, že většina lidí pochopí tu symboliku, takže to skončilo a Martin takhle koukal, což teda posluchači nás nevidí, tak prostě seděl a koukal do té obrazovky. A já jsem se na něj otočil a říkám, tak co Martinko můj, dobře jsme to urobili. No on se podíval, extrémně ubrečený, tekli mu slzy po tváři a podal mi ruku, Peťko, ďakujem, a vlastně nechtěl nic změnit. Aké byly další nejbližší reakcie? Manželka zatleskala, včetně jedný paní, která u toho ještě byla a vlastně jakoby dal plnou důvěru a i to svědčí o tom, že když se do toho dal, tak to chtěl udělat naplno a já si myslím, že fakt je to naplno. Že to fakt 97 minut jakoby hutnýho příběhu, který i pro ženu, která třeba zrovna nemiluje fotbal a přijde tam jenom ze slušnosti kvůli tomu, že manžel to chce vidět a třeba neví ani, co je offside, tak se podle mě nebude nudit. Mm-hmm. Protože to není příběh jenom o fotbale. To je příběh přesně, jak si řekl, o klukovi z Rástočná, o synovi, který potom pomáhá svý vlastní rodině, o rodičích jeho, o manželce, o synovi, o tom, že mu, jak tady rozděloval Slovensko, jak mu tu fanoušek přál rakovinu, ten tam má svoji speciální pasáž. Takže výhoda byla, že se jí strašně toho stalo prostě v průběhu toho filmu, že my jsme byli u všech těch pláčů, kdy on furt nechtěl ukončit vnitřně kariéru, pak už trénoval jenom třeba 2x týdně, nechával se píchat ozon do páteře, aby mohl hrát, dorval do finále, pak to finále vyhrál, pak se teda rozhodl, že to musí ukončit, takže jsme byli u něj doma, když breče, máme natočení, když brečí a oznamuje to týmu, že je to vlastně i ukázka toho, že když fakt něco miluješ a musí se toho vzdát, což je v jeho případě fotbal, profesionální kariéra, jak tě to bolí a jeho to podle mě extrémně bolelo. Tak tohle všechno se stalo, včetně nedohraného derby kvůli chuligánům a to ten příběh dělá fakt jako akční, že chvílema to na tebe bude působit, že to je normálně film. Protože... Teraz, keď si hovoril o tom Attilovi, že aké šťastie si mal, že v zásade sa ti prihodilo to, že ten príbeh Rockyho, že počas natáčania dokumentu on naozaj, že v prípravnom zápase zlíha, respektíve prehrá a zrazu ale na ten zápas, kde už mu skoro nikto neveril, tak akože stal z popola a áno, úplná proměna. Z zápasu storočia sa stala v podstate za 2 minúty bolo vymalované a toto si mal zachytené, lebo si akurát vtedy točil o ňom film a takisto, že vybereš sa točiť Martina Škrtela, ktorý ešte aktívne de facto hrá, ešte stále dohráva, ale že sa ti takéto obrovské veci vrátane toho derby, že Liverpool, Manchester, akože starí chlapci si idú zahrať a ty máš možnosť to tam ísť otočiť, že fakt, ako keby toto keby si vymyslel, že do scenáru, že dopredu, tak teraz mi dáva zmysel aj niekedy to, čo si povedal na začiatku, veľmi som tomu neveril, že ako to, že si nenapíšeš storyboard, čo chceš mať. No protože to můžu dělat na hraný film. Jestli jednou budu režírovat hraný film, tak jo. Tam točí, že je ruka otevře kliku, prolítne moucha, pak zasvítí sluníčko a řešíš, jak se ten herec usmál nebo ne. Když to hodně jako zjednoduším, to zase nebudou rádi slyšet, ale u toho dokumentu to je živý organismus. A mňa by zaujímalo, že pri natáčaní dokumentu takéhoto, kde sa síce snažíš o nejakú autenticitu, máš niekedy ale chuť alebo potrebu zasiahnuť do tých obrazov, že chalani stop, sorry, máme tu trošku zlé svetlo, musíme to dať ešte raz. Ne, jakože snažil jsem se zachytit příběh a emoci a spíš pro mě bylo těžký, že když třeba brečel a viděl jsem, že fakt tak bych to zastavil a šel bych ho obejmout a řekl mu, že to bude dobrý a protože si myslím, že se mezi náma vytvořil silný kamarádský vztah za tu dobu, ale
věděl jsem, že třeba ještě 15 vteřin, 10 toho pláče tam potřebuju, že to bude brutální emoce v tom filmu a lidsky bych to nejradši zastavil, stop, nechte ho vydejchat, pojď sem Martine a teď máš super rodinu, jsi zdravý člověk, jinak a to, ale věděl jsem, že to bude jako bomba, takže tohle se ve mně příčilo a celkově myslím si, že film Martin Škrtel je technicky nejlíp udělaný ze všech filmů, co jsme točili, nebo co jsem režíroval, ale já vždycky budu u dokumentů klát větší důraz na příběh a na emoce, než na technickou stránku, protože když se podíváš na světové dokumenty, tak tam prostě někdy je i záběr z mobilu. Protože jestli se tam prostě něco Conoru McGregorovi zrovna stalo, co už se znova nenafejkuje, no tak to dají prostě, je to na vejšku, je to z mobilu a vybavené. A vybavený. No a toto kvázi mi tak celý čas ide hlavou, že v podstate Martin Škrtel, mohli by niektorí futbaloví akože experti namietať, ale veď máme tu možno väčšie hviezdy, alebo možno, že tu bol niekto, kto ako presne, jak oni boli takí tí rivali s Marekom Hamšikom, alebo ďalších pár mien, že sú tu možno futbalisti, ale to je sranda, že tebe presne to buď alebo tento moment, ktorý sa tam ako keby tak rval v sebe, že možno dokumentárne zaujímavejšie ako to, že niekto má viac pohárov, viac medailí alebo čohokoľvek, hej? Je to tak, jak říkáš. Samozřejmě můžou tu být větší hvězdy, to já neposoudím, a jsou tu určitě jiný hvězdy, jo? Je tu Peter Sagan, je tu Marek Hamšík, je tu Zdeno Chára, ale ano, některý to třeba i budou říkat, tak ať to natočej. Když můžou vzít svoje peníze, můžou je sehnat, obejít sponzory a můžou jít stejnou cestou jako já a můžou mít filmy další sportovci. Ale já jsem hodně pocitový člověk, který dá na pocit, to už se tady opakuju po několikátý, a já jsem se kvůli Honzovi Kollerovi sešel s Martinem a měl jsem z toho nějaký pocit. A u všech biznisů, který dělám, si myslím, že když se nedohodnu do 3 minut, že se nestanou. A z 92% to tak je. To tak je. Takže jsem mu to tam nabít v euforii na tribuně a on mi řekl, že jo, já jsem mu pak zavolal a byl kocor v troubě, jak se říká, takže kdybych možná tam seděl s Markem Hamšíkem nebo s někým jiným, tak možná bych točil Marka Hamšíka, ale to nebylo cíleně, že jedu točit Škrtela a jdu ho schánět s nabídkou, ale osud nás své dohromady a mně to přišlo dobrý, takže je to stejný, jako vím, že ty máš kapelu. A kdybych se ještě tak moc věnoval koncertům, jako jsem jim věnoval se dřív, tak bych ti dneska řekl, jestli nechcete udělat třeba, že bych vám udělal koncert, jo? A vlastně mi to vzniklo jenom, protože jsem sem přišel na rozhovor. Já to mám takhle nastavený, mně se to takhle děje a připadá mi to jako super, přirozený a snažím se využívat příležitosti a nápady, které se dějou těsně kolem mě a takhle vzniknul ten film. Ja s týmto úplne ladím a tomu verím, že náhody neexistujú a vždy sa niečo stane pre nejaký dôvod. Akurát si ten dôvod niekedy nevšimneme, čo je škoda. Ja viem, že ten film mal iba prednedávnom premiéru, hrá sa, ale vieš, ako to býva, vždycky sa treba opýtať, že aké máš najbližšie plány, teda konkrétne, či už točíš, alebo máš niečo rozbehnuté, nejaký ďalší dokument o nejakom ďalšom, možno športovcovi alebo inej osobnosti, tak možno nemusíš prezradiť meno, ale povedz. No já ti to i řeknu. V únoru, což je február, půjde v Čechách do kin dokument o Gabriele Soukalové, což byla 3 roky nejlepší biatlonistka na světě. V Čechách přitáhla lidi k biatlonu, jediná se v té době malovala, je to krásná žena a já jsem hrozně chtěl točit ženu, abych zase jako netočil furt dokola fotbalisty, takže jsem chtěl točit ženu, což se mi povedlo. Je to z 80% natočený a na začátku oktobra začnu střihat. Pak mám ještě jednu kontroverzní takovou sportovní osobnost z Čech, ale tu nemůžu z Česka, že jo, tu nemůžu zatím ještě oznámit, protože nebyla tiskovka. A pak ještě jeden asi takový seriálový projekt dokumentární a tam si vlastně ještě jeden mám podepsaný. A tam si myslím, že skončím, protože cítím, že bych se chtěl posunout dál a přestože jsem si nemyslel, že to někdy v životě řeknu, tak pravděpodobně se pokusím režírovat i hraný film. Aby to mělo nějaký vývoj, aby to nestalo na místě, abych tu nezbíral český a slovenský top lidi a dělal jim jenom v uvozovkách dokumenty. To není jenom, to je špatný slovo, to jsem řekl blbě, ale aby se to nestalo monotónní, jo, protože jak nejseš ve střehu a spadne to do stereotypu, tak si myslím, že by mohla pokulhávat i kvalita z mojí strany.
V každom prípade teraz môžeme skonštatovať, že film Martin Škrtel buď alebo je aktuálne v slovenských kinách a že naozaj budem rád, keď to teda čím viac ľudí uvidí, pretože najlepšie si človek názor urobí na niečo, keď to naozaj vidí, nielen tak, že o tom počuje a už to buď vopred odepíše, alebo sa tomu strašne kladňa. Treba sa pozrieť, ja som rád za každý jeden takýto počin, ktorý nastane. A Petře, díky za tvoj čas a za tento veľmi unikátny príbeh, lebo naozaj tiež toto je veľmi celé zvláštne, všetko, čo hovoríš, ale mne to celé dáva zmysel. Veľmi pekne ďakujem za tvoj čas. Ahoj. Já děkuju a zdravím všechny vaše posluchače a věřím, že ti, kteří si najdou cestu do kin, tak neodejdou zklamaní. Mějte se hezky a tobě děkuju moc za pozvání. Nedeľná talk show so Šarkanom. Talk show so Šarkanom v premiére každú nedeľu od 10. do 12. vo Fan Rádiu.